Toto video nemá nikoho zesměšňovat nebo obhajovat ničí činy. Zároveň se v tomhle videu objeví téma marihuany a čistě jen pro YouTube nepodporujeme kouření konopí. To je vše, teď konečně k videu. Musíme si vážně promluvit. Přiznejte se, kdo opravdu z vás ví, co to znamená Big Bang? Já jsem teďka byla na TikToku a viděla jsem, kolik lidí vlastně z generace Z, z mojí generace, ani nezná Big Bang. Tak máš prostě konkurenta, nevím, proč z toho děláš vědu. No ovšem, protože si v životě v ničem nevynikala. A pokud vás při změní Koreje napadne jenom Squid Game, tak máme problém. Tady je Houston, zopakujte to. Houston, nemáme problém. Dneska se podíváme na jednoho z nejvýraznějších členů Big Bangu a to je Choi Seung-hyun alias T.O.P. Takže jestli nevíte, kdo to je, tak se připravte na menší, trošku delší vzdělávací okénko. A pokud neznáte ani Big Bang, asi byste měli začít kromě TikToku používat i Google. T.O.P. se narodil 4. listopadu 1987 a už od malinka měl velice blízko k hudbě, převážně tedy k rapu. Rapovat začal už v undergroundové scéně, kde se začal říkat tempo. A už na tehdejší poměry byl celkem vážený, protože dostal možnost nahrát písničku s MBK Grayem Buck Wild. Nicméně už tehdejším parťákem byl právě G-Dragon, týpek ze stejné ulice, se kterým často rapoval a to pak bylo pro T.O.Povu kariéru velice klíčové. Jenomže než se tomu klíčovému bodu dostaneme, tak se G-Dragon odstěhoval. Naštěstí ale YG Entertainment pak vyhlásil další audition, kterou mimochodem G-Dragon úspěšně prošel a řekl si, co kdyby zavolal si mu kaušovi z dětství, prostě let me hit him up. Hej kámo, mám tady pro tebe skvělou nabídku, prostě přijď, pojď na audition. A Choi Seung-hyun byl jako... Let's go! Tak si to představte. Jdete na konkurs, něco už umíte, protože jste jako velevážená celebrita v undergroundu. Makali jste rok co rok pro tuhle šanci prostě, kterou můžete dostat. Jenom proto, aby vám YG Entertainment řekl, ne, kámo, přijde nás moc tlustej, my tě nechcem. Could you pay me in advance? Jakože mě to někdo říct prostě na konkurzu, tak se asi sesypu. Naštěstí Choi Seung-hyun to neudělal. Za půl roku přišel zpátky se schozenými 20 kily a to už YG jako fakt nemělo šanci prostě hotovo přijat. Po přijetí do skupiny získal od svého Sunbe Sevna přezdívku T.O.P. No a díky Sevnovi a Seung-hyunovým zkušenostem pak mohli Seung-hyun a G-Dragon společně nahrát několik už předdebutových písniček. A spolu, myslím tím Seung-hyuna a G-Dragona, jim to šlapadlo natolik, že v roce 2010 spolu udělali album GD and Top. Mimochodem, mě bylo 6 let. Crazy. Big Bang debutoval v roce 2006, 19. srpna s písní Big Bang a 5 členy. G-Dragon, Taeyang, T.O.P, Taesung a Seungri. Seungri se v roce 2019 stánul z veřejnosti po Burning Sun skandálu. Tady nebudu zacházet do detailu, jednoduše řeknu, že týpek byl prostě obviněn ze sexuálního úplatkářství. A potom, co vlastně Seungri odešel, tak pak zůstali už jen 4. A teď zpátky na začátek. Měsíc po debutu vyhráli cenu New Artist of the Month, což jim přineslo hnedka několik desítek, ne jako 100 000 fanoušků. A právě díky tomu, že se takhle někde ukázali, mohli v prosinci udělat pro 12 000 fanoušků v Soulu koncert. A zároveň tentýž měsíc vydali první album
a to je Big Bang Volume 1 since 2007. To album byl mimochodem třetím nejprodávanějším albem v Koreji. Prodalo se 110 000 kopií. T.O.P. se pak po debutu velmi rychle stal jedním z nejvýraznějších členů skupiny, pak hlavně díky svému hlubokému hlasu a osobitému rapu. Což se mimochodem hnedka ukázalo na jeho první solo písničce Big Boy. Jelikož se Big Bang stali mainstreamově úspěšní hnedka vlastně od svého debutu, tak nejen T.O.P., ale i ostatní členové byli zahrnováni v několika spolupracích. Například zpěvačka Lexi si přizvala trojici G-Dragna, T.O.P.ho a Taeyanga písničce Superfly. A pak tentýž rok hrál v televizním seriálu I Am Your Teacher, nebo I Am Sam, ono to má 2 názvy. A kdybyste chtěli, tak je to zdarma ke zhlédnutí s anglickými titulkami tady na YouTube, ale upozorňuji vás, je to z roku 2007 a podle toho to taky vypadá. Naprosto brutálně přesvícená kamera, úplně divné záběry, divné střihy, cringe interakce. Ale hej, we listen and we don't judge, OK? A pak také začal spolupracovat s korejskou televizí MBC. A úplně v tom stejném roce se přihlásil ke studiu na soukromé vysoké škole Dankook University, obor divadelní umění a film. Mimochodem, ke konci tohoto roku už Big Bang vydělal 11,5 milionů dolarů, což je zhruba 275 milionů českých korun. Jakože jestli se prokrastinace na někoho bojí, tak právě jeho a Big Bangu. Přijímacím řízení potom na tu vysokou školu prošel a další rok už na škole začal studovat. A během téhož roku, co nastoupil na univerzitu se spolupracemi, jenom hemžil. Jistě se napínavými příběhy jenom hemžíš. Například s Gami, Zai-ao, Zaya se jmenuje, Zai-a, Zai, Zay, nevím, tady to máte. A nebo Chung-ho, tu mimochodem můžete znát z Refund Sisters, tak se s nimi podílel na několika spolupracích. Další rok si zahrál v seriálu Iris, kde mimo jiné hrál i frontman The Squid Game, Lee Byung-hun. A pak také ve filmu 1919 se Seungrym. Oba dva, jak T.O.P., tak Seungri k tomuto filmu nahráli OST Because. A konečně se dostáváme k roku 2010, který byl zlomový nejen pro jeho rapovou kariéru, ale i pro jeho filmovou. V tomto roce natáčel film 71 Into the Fire, or 71 Into the Fire. 걱정 마라. 우리가 구해올 테니까네. 거기 서라. 니는 빠지거라. 또 명령이 많다. A za roli Oh Jang-boma dostal hned 4 ocenění. Cenu Grand Bell v kategorii Korean Wave Popularity Award, cenu Blue Dragon a cenu Paek-sang, obě dvě v kategorii Best New Actor and Most Popular Actor, a cenu Max Movie také v kategorii Best New Actor. A lidi, pokud máte přístup k americké VPNce a jste na Cocoa Plus, tak vám ten film naprosto doporučuji. Já jsem ho viděla nedávno a nadchlo mě to tak moc, že udělám asi nejspíš recenzi. A aby toho nebylo málo, a to jsme teprve v půlce roku 2010, tak vydal písničku Turn It Up. Ta je jeho první oficiálně vydaná písnička pod jeho jménem, pod jeho přezdívkou T.O.P. a předčila snad úplně všechna očekávání, dokonce i ta jeho, protože se umístila na 2. místě v korejské Gaon Chart a prodala přes 1,3 milionu online stažení. A dostáváme se k tomu, co jsem říkala na začátku. Tento rok v roce 2010 GD and Top vydali svoje první album, udělali subunit
GD and Top. To se vyšplhalo na první místo korejské Gaon chart, takže si změníte, že první místo měl GD and Top a na druhém místě byl Turn It Up. Oh my god! Wow! Na Melon Music Awards pak také vyhráli cenu v kategorii Best Rap Hip Hop. GD and Top alba se prodalo přes 130 000 kopií, což je víc než jejich první Big Bang album. A tím si solidně postavil základ na rapové scéně v K-popu, teda pokud to můžeme takto míchat dohromady. Mezi lety 2011 až 2016 se snažil být na všech frontách zároveň. Big Bang vydal 2 alba, Tonight a Alive, a potom následovala celosvětová tour a pod slovem celosvětová si prosím představte Japonsko, Čínu, Koreu, USA, Peru, Velkou Británii, Malajsii, Filipiny, Tajvan a Singapur. Kam se podělal ten zbytek světa, nevím. Po tomhle šíleném turnuse se na chvíli otočil zpátky k točení filmu. A to konkrétně Commitment. 나한테 이러면 안 되죠. 시키는 대로 다 했잖아요. 공화국의 영웅으로 만들고 싶었다. 당신 날 살인마로 만들었어. A pak hrál ve filmu Taza Hidden Card. 똥 흔들면 내배라 그랬죠. 우수리 떼고 9억 9천에서 12개월. 너 빨래질 당한 거라고. A to by samozřejmě nebyl T.O.P., aby toho nebylo málo. Mezi těmito 2 filmy ještě stihl napsat písničku Doom Dada, kterou představil veřejnosti poprvé na Mnet Asian Music Awards v Hongkongu. Po tomto úspěchu následovala spolupráce s Pixie Lott a G-Dragnem v písničce Dancing on My Own. No a v roce 2015 se, dámy a pánové, stalo něco neuvěřitelného. Jako já nevím, jaké spolupráce byste dělali například vy, kdybyste měli s sebou tolik zkušeností a tolik prostě zajímavých projektů. Pravděpodobně by ale navrhování nábytku bylo jedno z posledních. Ale T.O.P. si řekl, ne, to je přesně to, co já chci dělat. Ve spolupráci s Vintrou pak navrhl několik vlastních židlí, protože on sám má kolekci unikátních židlí. Já mám židli. No, a pak už se zase vrátil k herectví. Zahrál si v The Secret Message, kde pro OST naspíval píseň Hi Haruka. A také ve filmu Out of Control. A tím se dostáváme ke konci této éry 2011 a 2016. A ještě předtím, než začala jeho povinná vojenská služba v 2017, tak Big Bang vydali další album Made a vydali se na celosvětové turné. A tentokrát se podívali do Austrálie a Indonésie. Ale Evropu radši vynechali úplně. No a pak 9. února 2017 začíná jeho povinná vojenská služba, která měla trvat do listopadu roku 2018. Měla trvat. No, prodloužila se do roku 2019, do června. A to z toho důvodu, že uniklo, že Seunghyun kouřil marihuanu. Užití marihuany je do dnešního dne v Koreji bráno jako vážný trestný čin, za který můžete dostat odnětí svobody až 5 let, nebo pokutu ve výši 50 milionů wonů, což je zhruba 833 500 korun českých. A vedle toho taky samozřejmě zničenou kariéru a naprosto nechutně zvráceně podělanou reputaci. V červnu roku 2017, kdy tato informace unikla, tak byl tady přisazen k jiné policejní divizi a tam kvůli již zmíněnému trestnému činu byl bez zdržených stíhán. A teď to nechápete tak, že on si dal tu marihuanu během vojenské služby, nedal. Ale vzhledem k tomu, že ta informace unikla během toho, co on byl na povinné vojenské službě, tak to mělo fatální dopad. Po přesunutí ho v přidělených policejních kasárnách našli jeho kolegové v bezvědomí, protože se předávkoval práškami proti úzkosti. Byl okamžitě převezen do nemocnice, hospitalizován a naštěstí po několika dnech
Jeho maminka informovala veřejnost, že je v pořádku a že se zoceluje. První soud se konal 29. června v Soulu, kde TOP přiznal svou vinu a konkretizoval, že užití proběhlo 4krát, a to v říjnu roku 2016 s jistým K-pop trainingem. Byl odsouzen k 10 měsícům vězení s podmínkou na 2 roky. Nakonec taky povinnou vojenskou službu dokončil jako veřejný pracovník a tak pracoval až do roku 2019 měsíce června. A ano, já vím, že existují nějaké záběry právě z této éry, kdy pracoval jako veřejný pracovník, ale nemyslím si, že je v pořádku to tady ukazovat a už vůbec si nemyslím, že je v pořádku to šířit nebo to hledat, takže vás poprosím, nehledejte to, neukazujte to, nešerujte to a už vůbec se třeba nekoukejte na to, jak ho vezli z nemocnice, je totálně mimo. Nepřijde mi to fér, nepřijde mi to humánní a tak. Po takovém mediálním masakru se TOP rozhodl stáhnout se trošku z toho mediálního života. Až do roku 2022 o něm pomale nikdo neslyšel. Pak se Big Bang ozval s tím, že bude další comeback a že TOP rozvázal smlouvu s YG Entertainmentem. Fanoušci doufali do poslední chvíle, že je součástí furt skupiny, ale není prostě součástí té agency, což už tak někteří idolové třeba dělají. Ale bohužel, jak sám potvrdil, opustil i celou skupinu. Nicméně na comebacku se ještě furt podílel a můžeme ho teda vidět na posledním videoklipu s nimi ve Still Life. No. A jak tomu pak bývá, když nejdete se svým životem a potkal vás takové neštěstí, necháte se vystřelit do vesmíru. Já se dělám srandu, on se fakt přihlásil do programu Yusaka Maezawy. A mimochodem, někteří si mylně myslí, že ten program je Elona Muska, ale není. Yusako pouze s Elonem Muskem spolupracoval, jelikož Elon Musk mu navrhoval tu raketu. Například Yusakovi poradil, že by měl do vesmíru vyslat 1 až 2 lidi, ale Yusaka byl ne, já si to udělám po svým, já tam pošlu 9 lidí, včetně sebe. A tak z 1 milionu lidí, kteří se přihlásili do toho programu, vybral 8 lidí, včetně T.O.P.A. No a hnedka vedle T.O.P.A, tak tam měl ještě letět Yemi z Česka, mimochodem, kdo nevíte, kdo to je, tak Yemi je ten člověk, co choreografoval vystoupení ve starších řadách Tvoje tvář má známý hlas. No a konečně se dostáváme k tomu hlavnímu, proč tady asi všichni jste a odkud ho asi všichni znáte, a to je Squid Game 2. série. Tam si zahrál v roli Thanose, drogově závislého rapera, který skočil na kryptoskem. A já tady nebudu teďka popisovat to, jaká byla jeho role v seriálu, co se tam stalo a blablabla. O to tady jsou jiní youtubeři, jo. Já budu zacházet do toho pozadí, co se dělo okolo toho, když vlastně se představoval ten casting a potom i jejich osobní pocity. I třeba režiséra Hwanga. Že teda Choi Seung-hyun tolik nenáviděný v Jižní Koreji, jak to, že účinkuje v korejském seriálu. No, režisér Hwang Dong-hyuk si řekl, že by bylo nejlepší pro tuhle roli najít někoho, kdo v showbiznisu byl a skončil právě kvůli drogám. I přesto, že marihuana není těžká droga, tak se rozhodl, že Choi Seung-hyun bude ten nejlepší kandidát. Už taky primárně z toho důvodu, že má vystudovaný obor divadelní umění a film. A jak někteří asi víte, tak Choi Seung-hyun na tu nabídku úplně kývat nechtěl, ale po trošku přemýšlení a urputnosti režiséra Hwanga tak nakonec kývl a in the end ukázalo, že Choi Seung-hyun tu roli bral jako osudovou. Nicméně i přesto se domluvili, že Seung-hyun si pojede svým tempem, co se týče nějakého odhalování, vlastně účinkování v seriálu. Režisér Hwang z toho byl trošku překvapený, protože si myslel, že jako tam nebude žádný problém, přece že už Korea mu jako odpustila. Bohužel opak se stal pravdou. Než se k tomu ještě dostaneme, co vlastně, jak na to Korea reagovala, tak bych ještě ráda zmínila, že Choi Seung-hyun na postavě Thanose taky pracoval a dost si upravil podle sebe, například rapové party jsou čistě napsané jenom jím. Některé věci, které Thanos dělá, jak se chová, tváří i mluví, to probíral všechno s režisérem a scénáristou a
ti tři vlastně zpracovávali celou tu jeho postavu. Právě díky tomu se Cho Seung-hyun obrazně řečeno stal součástí víceméně té role Thanose. Pak dokonce režisér Hwang přiznal, že postava Thanose je jeho z nejoblíbenějších postav v celém seriálu, už primárně kvůli jeho intenzivní smrti, která ho na konci seriálu čekala. Když si to tak vezmete, tak jakým vlastně způsobem Seung-hyun s tou postavou Thanose rezonoval a nakonec vás jako čeká smrt, tak víceméně jste dali těm Korejcům to, co vám celou dobu přáli a co chtěli vidět. Těm Korejcům to stejně není dost. Jim to není dost. Já nevím, jak už co jiného by pro ně měl ještě udělat. Protože to se týče té odezvy v Koreji, tak například na show Live This Morning mu zabrulovali obličej na jedné z propagačních akcí. Režisér Hwang pak taky dostal neskutečný hate v Koreji, protože vlastně Cho Seung-hyuna obsadil do toho seriálu. Proto se ti dva domluvili, že Cho Seung-hyun, ty OP, už se nebude dál zúčastňovat propagačních akcí v Koreji. Letos v lednu řekl, že do Koreje už by se vracet nechtěl a i přesto, že třeba těch 7 let, co trávil ve svém studiu, psal písničky a sám řekl, že písniček má doslova plný šuplík, tak řekl, že na scénu už by se vracet nechtěl, nebo pravděpodobně to neplánuje další rok. Tady to stopnu a zmíním, že během stříhání tohohle videa jsem zjistila, že Cho Seung-hyun potvrdil i comeback na hudební scénu se solo písničkami na svém Instagramu. Dám vám semka screen. Kdyby vás to zajímalo, jestli se vydá s Big Bangem, tak nevydá a jak sám řekl, teď budu citovat, nechce je strapňovat, nechce jim dál kazit reputaci. I přestože se někteří můžou říct, kámo, že si to nezaslouží, může říct každý prostě, co reálně dobrýho udělal. Tak vám to řeknu, jo. Na počest Ice Bucket Challenge dal hodnotný dar Single Hope Foundation, stal se kurátorem současného umění speciální charitativní aukce v Hongkongu, v rámci Guerrilla Date navštívil dívčí univerzitu, kde slečna jmenoval několik růží a pak daroval 100 milionů wonů, což je 1,6 milionů korun českých, Hope Bridge National Disaster Association of Daegu během covid pandemie. Celkově za svou kariéru pod svým jménem vydal 8 cen za herectví a pak byl 7krát nominován znovu za herectví a rap. A tady ještě pár věcí, co T.U.P. sám řekl v několika rozhovorech. Budu číst v angličtině, nemůžu semka dávat celé video, takže to budu číst v angličtině a dám semka titulky. To be completely honest, I'm someone who has caused so much damage to Big Bang and my former company because of my mistakes. That's why I've told my agency and the members for several years now, I can't cause any more damage, so I'll leave the team. If I do something on my own and do something in the future, I'll have to endure everything related to that and the criticism. If I go back to the team that I've caused damage to, I can't bear the thought of being labeled as the person who caused the damage and I'm tortured by it. The offer to play Thanos was a daunting proposition. The character mirrored my past, reflecting aspects I'd rather keep hidden. The fear of being pigeonholed into one role made me hesitate, but destiny seemed to be pulling me into this direction. Určitě dejte like, odběr, komentář, no a než videjko skončí, tak si tady řekneme pár názorů, které jste mi vy napsali na náš Instagram. Ten se nesnáším. Otravný, arrogantní a přesně proto T.U.P. miluju, jak perfektně ho zahrál. Miluju ho. Nemám ho rád. Neznám ho moc dlouho, ale nevadí mi, je docela fajn. Druhou sérii jsem ještě neviděla, ale i když má T.U.P. za sebou minulost, jakou má, i tak ho mám ráda. Upřímně jsem se trochu bála, protože ho znám především jako T.U.P. z Big Bangu. Ale milně jeho role překvapila. Myslím si, že mu sedla a upřímně řečeno docela nechápu ten hate, co dostává v Koreji. Mám ho ráda. Myslím si, že jeho skandály zbytečně dramatizují. Vím o něm. Každý by měl dostat druhou šanci. Jen taková moje poznámka nakonec. Já se omlouvám, jestli jste o T.U.P. slyšeli už po několikrát, po milionkrát letos, ale já jsem to zároveň brala jako takovou terapii, protože upřímně jako nebyl den, kdybych nepsala tenhle scénář a nebrečela u toho. Protože pro mě to je naprosto jako zdrcující příběh, kdy on jako ustavíš na něčem pracoval a pak prostě jenom proto, že nějaký fakt jako vypočítavý K-pop trainee si řekne tak, teďka tě prostě napráším, tak se mu zničí celá kariéra a on teďka prostě jako žije ve strachu víceméně. Možná ani ne ve strachu, ale jako v neustále pomalé agonii z toho, že pořád kazí reputaci těm lidem, který miluje. Sám říkal dokonce, že
je pro něho bolestivé vidět Big Bang a vidět i třeba komentáře typu, že si přejí a fanoušci, aby se vrátil zpátky, protože pro něho je to jako kdyby ztratil vlastní rodinu a už je nikdy neviděl. A dokonce i řekl, že si pár těch fanoušků, co tuhle napsali, zablokoval, hlavně ty, co mu třeba psali do soukromých zpráv. Takže jako já si nedovedu představit, jaký to pro něho prostě musí být. On teďka prostě někde reálně je a přemýšlí prostě nad svým životem, což je prostě neskutečný, jako, to je neuvěřitelný. Že se mu vůbec tohle stalo, jako strašně mi to mrzí a doufám, že ten člověk si aspoň někde na světě najde ten klid, který potřebuje. Vy se mějte, nepejte se špatnými lidmi a trošku lásky. A vidíme se u dalšího videa. Tady lidi. Koukejte. To je moje umělecké dílo.